ta definice toho fanzinu, aspoň tak, jak se k nám donesla poprvé, nebo jaký slýcháme nejčastější, je taková, že vlastně to vzniká takovou malosériovou výrobou, často na domácích xeroxech. A my z toho dodržujeme hlavně tu malonákladovost, ale samotný ty výtisky se vždycky snažíme dělat v co nejpreciznější kvalitě. Jako tady ten výčovul. Co zvláštní? Ten fanzin je primárně určený k tomu, aby si ho člověk vzal třeba i klidně na nějaké své intimní místo a tam si s ním listoval nebo užíval, jak chtěl. A vlastně i díky tomu už je předurčený k tomu, aby se tam třeba obtiskly, já nevím, jeho prsty po svačině nebo podobné věci. Takže to, jak ty normálně, nebo aspoň já, se chovám částečně fetišisticky ke svýmu jakoby úplně tomu core uměleckému dílu. Mm. Za což vlastně částečně třeba tohle taky považujeme, ale tohle je od toho odproštěný. Je to příjemný pracovat ve dvou, že když člověk nějakou tu svoji osobní tvorbu, tak jako na tom, pokud nejsme jako dvojice tvůrčí, a což jsme nebyli, protože jsme každý začínali sám, tak nějakou tu svoji vlastní projekci si děláme pořád sami a tohle je věc, na který se dá domluvit nebo jako konverzovat a hledat nějaký cesty nový, kompromisy. Vlastně myslím, že je to důležitý na tom. Já jsem se hodněkrát setkala v ateliéru, že jsme třeba měli pracovat na společných projektech nebo tak a jako vznikaly spíš problémy, protože každý si to chtěl dělat po svým a je těžký najít nějakou cestu, ale takhle ve dvou jsme s Josefem se shodli. No a tohle je teda vlastně ten prototyp, no, který tady tak u vás dokončujeme. A je to takový fanzin, který se vztahuje k lokalitě Českosaského Švýcarska, kde jsme byli na takovým česko-německým symbozi. Mm-hmm. Drážďanskou. A tam jsme tak čtyři Češi, čtyři Němci tvořili dohromady. A vlastně to zadání bylo Melodies of Landscape. Inspiraci. A říkali jsme si, že tu melodii té krajiny rozpohybujeme tím, že budeme běhat. A to je vlastně tím během, ten nám umožní, že potkáme té krajiny nebo poznáme daleko, daleko větší množství, než kdyby jsme jen chodili. A myšlenka byla to, že tím, že rozpohybujeme naše těla, tak potom objevíme i tu melodii v rámci té přírody a vlastně díky tomu běhu jsme objevili i tady tyhle, co tady na tebe zrovna mrkají, čtyři uhlíky na cestě rozsypaný, který se podle nás jako krásně k té lokalitě těch měst, které jsou v tom regionu Ústeckým, vážou. A možná tady je na čase, ale co my jsme si říkali, jak jsme mluvili o těch papírech, takže vlastně jsme nikdy neudělali černobílý fanzin. Ale ne, že mě se právě vždycky hrozně líbilo Pižmu, že je vlastně černobílý, ale hrozně mě baví a to. A tak vlastně my jsme možná zkusili tenhle fanzin udělat černobílej, ale přivezla jsem nějaký barevní papíry a zkusíme to na ně možná vytisknout. Jestli to bude nějaký stránky, jen tak, protože to jsem chtěla vždycky taky hrozně dlouho udělat. A nikdy jsem se k tomu nedostala, jako v té samotné fotce a takhle ten fanzin prostě nám dovoluje všechno, no. Že člověk tak jako nezdráhá, že vlastně cokoliv nás napadne, tak se tam nebojíme prosadit. Jo. Že v tom cítíme takovou svobodu vlastně, no. Často, když si vlastně projdeme fotky od jednoho, pak vidíme fotky od druhého, tak tam začneme nacházet buď nějaký společný témata, který nám pak pomůžou udat ten směr, anebo i nějaký konfrontace dvou různých fotek, které pak na té dvojstránce můžou vypadat dobře. Já nevím, možná, že tam zatím máme nějakou jako vizi hlubší, ale my jsme to nikdy nějak nerozebírali tak do hloubky a kam to chceme směřovat a tak to necháváme plynout a nějak se necítíme být zatížený něčím, nějakým veřejným statusem fanzinu nebo tady toho stylu jako publikování.
Naším cílem a plánem tady bylo zmapovat českou břízu a její okolí. A tak jsme tady ten čas vyplnili dlouhými procházkami a dokumentovali jsme tak věci, které nám jsou něčím blízký, které nás zaujaly, nebo které nám přišly typický tady pro to místo. No a pak jsme tak postupně vybírali to, co se nám nejvíc líbilo, ale jako ve smyslu, protože to není náš první taková autorská knížka, tak jsme se zase snažili to posunout se v tím svým vývoji trochu někam dál a zároveň být trochu zaměřený tady na to místo. Nevadí, že to ještě říznem? Vůbec, řešte. No. To je hlavní zádrhel. Hlavní zádrhel byl, že jsme si vlastně vzali černobílou tiskárnu. Nebo říkali jsme si, že vlastně nebude špatný mít s sebou tiskárnu, aby jsme ho mohli zkusit udělat tady. Ale když jsme se s Evičkou bavili, čí tiskárnu vemem, a zjistili jsme vlastně logicky, že mojí, tak jsme zjistili, že v ní nejsou žádný barvy. Ale vlastně co vzniklo, jsou dva fanziny, jeden čistě černobílej. A druhý takhle z polobarevných a z polobílejch papíru. Na tom přebalu je bříza. No, tak to je vidět. To je vidět možná. Ale potom na těch vždycky dvojstránkách jsou věci, které vlastně to rurální prostředí vesnický charakterizují. Což jsou takovýhle cesty. Ale to tak vyplynulo samo. To tak vyplynulo přesně samo. Je to příroda rozhodně. A jsou tady potom odkazy na tady tu péči, která je tu pro rezidenty. Jsou to nějaké nalezeniny na cestách, domácí zvířátka, potom samozřejmě i ten prostor nad zemí, což jsou ty dráty třeba tady. Další ovoce. Typický ovoce, který je tady v hojný míře popadaný na zemi a člověk si s ním může zpříjemnit cestu. Vytiskli jsme si chleba namazaný vaší rebarborovou vanilkovou marmeládou, který jsme si udělali po vzoru té maďarské doboštorty s kostkou cukru, kterou jsme na tom nechali pár hodin ležet. A pak jsme z toho fotili. Pak jsou tady takovýhle duchovní věci, které jsme potkali a v neposlední řadě značky, kterým asi člověk tu vesnickou oblast značí, aby se v ní nestratil a možná někdy si ji značí až zbytečně jako v případě tady toho nápisu, který jsme našli tady nedaleko, že prostor hřbitova je monitorován fotopastí. Tak to nás docela pobavilo. No a tak jako je potřeba říct, že to úplně asi není finální věc. My jsme na tom chtěli ještě dál pracovat, protože zatím je to opravdu jen taková obrazová fotokniha, jak to říct. A asi bychom radši zapojili ještě víc té grafiky, ale zatím vzniklo tohle. Ale jako do budoucna myslím, že máme velký archív odsud, že bude z čeho čerpat. No my asi to jako rádi cestujeme, protože jako objevujeme právě rádi nový přístupy a nový místa, že to beru jako vždycky jako takový poznání, že je to pro nás taková, že samozřejmě ta tvorba k tomu patří, ale tak my to bereme tak přirozeně, že to tak jako tvoříme furt průběžně něco a jakože to ne, no, že to jako neoddělujeme a nevyžadujeme na to nějaký extra jako čas nebo prostor na to jako něco udělat, i když samozřejmě pak je to strašně příjemný bonus, když se člověk ocitne jako v novém prostředí. A jiný to bylo určitě v tom celkovém přístupu vašim. Já jsem z toho nadšená, protože tak nějak filozoficky a psychologicky mi je hrozně blízký tady ten styl života. A mimo to, že tady ten příjemný bonus tady toho krásného bydlení, tak určitě jsme byli nadmíru spokojení a nadšení. Jako bylo to úplně něco novýho, by se dalo říct. Nezažila jsem nikdy, že by někdo to měl takhle
Dotažený? Tak jako dotažený, ale to takový tvrdý slovo, zkrátka. Já jsem sympaticky propracovaný. Hrozně příjemně.